přátelé, chtěl bych vás uvítat u dalšího videa Týdne manažera stavby. Mé jméno je Martin Zpěváček a doufám, že se vám moje videa budou líbit a budou sloužit i pro vaši inspiraci. Pojďme se tedy podívat na několik našich staveb, a to jak pro našeho klienta, tak i na volný prodej. Ve Větrušicích realizujeme rodinný dům, včetně přístřešku a parkovacího stání a taktéž oplocení a zahrady. Bude to dům, který se poté bude volně prodávat. Na obou stavbách probíhá montáž střešní krytiny. Přešli jsme o 3 pozemky dál, kde máme další stavbu, která je skoro identická s tou předchozí. Je tu rozdílný přístřešek a stavba se bude prodávat po dokončení, včetně zahrad, oplocení i parkovacího stání. Tak jako na předešlé stavbě, zde probíhá montáž střešní konstrukce. V Kiškovicích jsme dodělali fasádní systém, včetně barvené fasády, marmolit na sokl a úklid lešení. Uvnitř dokončujeme vnitřní malby a obklady a dlažby. V Libínkách si převezmeme pozemek ke stavbě. Investor zde provedl vlastní dodávkou demolici stávajícího starého objektu a v rohu pozemku zhotovení vrtané studny. Taktéž proběhne i kontrola výškového uložení stavby díky nivelačnímu přístroji. A v Žalhosticích máme taktéž 2 stavby kousek od sebe. Na první stavbě si převezmeme zabetonovanou stropní desku a dovyhotovíme vágrysy v prvním nadzemním podlaží. A na další stavbě v Žalhosticích zkontrolujeme provedení hydroizolační vrstvy pod obvodovým anosným zdivem a přeměříme si založení první řady obvodové zdi. Dorazili jsme do červeného újezda u Mukova. Omlouvám se, ale
přišla k nám nějaká deštivá přehánka a zde máme zalitou základovou desku. Čekáme na dodávku zdiva a poté se začne stavět první nadzemní podlaží. V Jílovém u Děčína stavíme pro našeho klienta tento dům. Na dnešním kontrolním dnu si převezmeme vnitřní malby a zhotovení obkladů dlažeb a dokompletace zařizovacích předmětů. Dále díky topení na stavbě se může dodělat i truhlářské prvky, a to ať podlahy, vnitřní dveře, tak i schodiště. A může se zrealizovat po malbách i vnitřní dokompletace elektroinstalace. V Lysolajích stavíme pro naši klientku tento nádherný dům. Právě byla minulý týden dokončená fasáda, je rozebrané lešení a uvnitř probíhají vnitřní malby a zhotovení obkladů a dlažeb. V Líbeznici stavíme dvoupatrový dům, který je podsklepený. Je tu zhotovená stropní deska nad garáží a nad tím bude první nadzemní podlaží. Taktéž včera proběhlo usazení i bazénu do místnosti za garáží. V Byšicích si převezmeme dneska na kontrolním dnu základovou spáru před zalitím. Zkontrolujeme rozměry, jak je to hluboko vykopané a zkontrolujeme si prostupy na zdravotně technickou instalaci a zemnící pásek. Ve Všech Lapech u Nymburka máme s klientem převzaný pozemek k výstavbě. Taktéž už proběhlo vytyčení stavby a odsouhlasení výškového uložení. Klient pracuje na zhotovení příjezdové komunikace. V Senicích u Poděbrad máme pro našeho klienta tento bungalov, včetně parkovacího stání a garáže. Minulý týden proběhl montáž vazníkového krobu, včetně pobití štítové strany OSB deskami a momentálně se realizuje střešní plášť, a to fólie a latě. Taktéž proběhlo i zrealizování vnějších přípojek a dešťové kanalizace.
V Sokoleči se jedeme podívat na pozemek, na kterým budeme stavět hotovku na volný prodej. Zkontrolujeme si připravenost pozemku a hlavně, jaký je připravenost na napojení na vodu, kanalizaci a elektřiny. A jsme na konci. A to jak týdne, tak i našeho videa. Čím líp si budete vybírat vaše pozemky, tím víc se vám odvětší příroda při posledním sledování, při krásném pozezení na terase nebo východu slunce. Mějte se hezky, přátelé.